Počkej. Co Vanders? Hoď mi ho. Repete, ne? Hoď mi to. To je horko, man, kurva. No počkej, naopak. No. Ne. Aha, že to je taký piču nápad, to dávat dovoleno neprůstřelného skla. To už nefunguje. No. To je horko, man. Kurva, to je jako man. Kurva, to je horko, man. To máš hrdlo vymonitorowané, ale. Hej, pičo, rypáre, víš, co ti řeknu? Hej, normálně to do piče rošlapu, ale bude klid, kurva. Man, vole. Hej, pičo. Teď to na mě, vole, furt dívá, vole. To je foťák, víš? To je furt tak, man. Máš hubu, piče, neřvi. Počkej, na oko. Čož ty kokote, vole. Zásnu, vole. Hej, zásnu. Hej, dostal zásnu. Hej, pospal zásnu. Tam proč ty pičo, ne? Asi ježišmarja, vole. No, a už to poslouchal, ne, vole. Man. Počkej, já jsem mohl ještě ty ponožky, vole. To je kurva, vole, to je kuřba, man. Nevím, jestli to chce, to je chcaný, man. To je, kurva, to je horko, man. Čo tak asi jdeš ty pičo. Nie, vole. Rypárovi, vole. Hej, pičo. Hej, co mě fotíš, vole, jako... Vykrmi šulina, víš, co ti řekl? To je napsané? Hej, já bych ještě jednou, že?